Rovně, no a potom se držet doleva, takhle pojedem tamhle k tomu objektu. Se vlevo. Nazdar. No čau, tebe jsem ještě neviděl. Čau. Čau. Ještě je to dobrý, ještě se usmíváme. Ahoj. Neví, to není důležitý. Ahoj. Zdravíme mistra světa Fíďu. Nazdar. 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 Už jste poslední? Dobrý den, mladá paní. Dovolte, abych se vás zeptal, jak se vám jde? Jak se vám jde? Dobře se vám jde. A druhá mladá paní, jak se vám jde? Prosím vás. Počkej. No ty jsi profesionálka, tady se musí poskytovat rozhovory. Tady jsi v mix zóně. Milí. A půjdeme dneska zase spolu k moři, Milínko? Ano. No tak vidíš, no tak se mnou musíš mluvit. Takže jak se ti jede, Milínko? No vidíš to. No a vám, vy pane, jak se vám jede? Druhý podání vyšlo, ale to první. Ty vole. Jaký podání? No, tak jsme na finisli turnaj Euro Langaro. Jo, ne, my jsme na Tour de Doxy. Ah, takhle, výborné. Výborně se mi jede, děkuji mnohokrát za utkání. Já možná řeknu, jak se vám jede, pane? Tak určitě, je to výborný zatím. A co říkáte, jako, co kdybyste náhodou píchnul řetěz, co budete dělat? Hnědým, jo? Já už jsem vyhrál vrchařskou hnědy. Takže kdybyste píchnul řetěz, tak spadnete do hnědýho, nebo jak to myslíte, pane? Ne, tak jsem v tom hnědým. Hnědým. A co vy, pane, prosím vás, jak se vám jde? Hele, Leopolde, díky kraji, jo? Prosím vás, tadyhle nevíte, co to je za blázna, tohleto? To je tvůj kamarád, jo? A jak se, prosím tě, jede se ti dobře, jo? A jako takhle musíš do těch šlapek trošku šlapat, nebo nemusíš ani šlapat, co? Takže prosím vás, pane, kdybyste byl tak hodnej, počkejte. To je asi... Jak se vám jde, prosím vás? No a co byste dělal, kdybyste píchnul řetěz, prosím vás? Tak určitě. Dobrý, tak jako děkuju a zatím teda, ať se vám pěkně jde, jo? Tak v cíli zase naschledanou. Ježíš, máme tady ještě hlavního favorita, prosím vás, takže jak se vám, prosím vás, jde? No, tak určitě dobře. Bylo to tak... Zas, tak si připravte, prosím vás, ty odpovědi na ty otázky. Já jsem vám je poslal ráno jako poštou, tak kdybyste se mohl, prosím vás, připravit příště, jo? Tak určitě. Tak jo, tak naschledanou. Tak kdybyste nám mohla teda prosím vás poskytnout rozhovor pro Doxy Time. Prosím vás, neujíždějte. Mohla byste pro Doxy Time poskytnout rozhovor. Tak nám poskytněte rozhovor, tak co byste dělali? Jak se vám jde, prosím vás? Jo, co byste nám jako mohla říct po dnešním výletu? Tak děkuju a naschledanou. Koukejte se do staročela, no, přejeme vám teda hodně úspěchů v cíli. Tak, dobrý den, má paní vás ještě nemám. No, tak to teda, to nám nehoda, třeba tam je moucha do oka. A proč to nosíte brýle, prosím? Ráno bylo zataženo, tak jsem si své sluníčkové brýle nevzala.
A víte, že cyklisti to nenosí kvůli sluníčku? To neví, to slyším dneska poprvé. Cyklisti jezdí hrozně rychle z kopce a lítají mouchy do různých částí, jako obličeje, většinou do očí. Tak to se mi teď stalo. Tak když tak sami tady dopředu, tak když tak zamakejte a uvidíme se v cíli. Naschledanou teda. Právě se nám blíží do mix zóny Pavel Veselka, tak Pavle, prosím tě. Trošku mám podezření, že pořád jdeme z kopce, kdy to přijde? Kdy se to změní? Já myslím, že už se to nezmění, do kopce už toho bylo dost. Tak to vám děkujeme. Děkujeme. Takže kdybyste nám mohl říct pár slov v dnešní etapě, prosím vám. Paní má nebojte, paní. Upusy a ráda by, že to řekla. paní dohoníme, nebojte. No, děkujeme organizátorům. Dobře zorganizované, značené trasy. Takže spokojenost. Je to dobrý, jo? Který Pavlík nám k tomu asi nic neřekne. Kolik nám tak ještě zrychlá? Ale chtěl bys, aby to bylo více nebo míň. Záleží na nějaké. Máme nějaký 21 na jedno. Máte 21? Myslím, že o více to už nezmění. Do oken nám chybí tak 3. Aha. A ve oknech asi 300 metrů za oknama je zatáčka tam k dobkém půl, kterou už znáte. Už máme tak kousek, jo? Jo. Ne, to je pár. To pustíme už i rozhovory. Počkej, víš o tom, že jsi tady na cyklistickém výletě? No já to taky si to taky užívám, to nevidět, ne. Vypadáš, jak když jdeš na nákup, čeče. To už se povolili, že zítra bude jenom pánská jízda. Jo, zítra bude. Jediný problém má Alešek s tou manětou. Asi dostarčtíš, ne? Ten to má jako výzdu. Ahoj, prosím tě, dostala jsi se tady na rozhovory. A kdybys nám mohla teda říct do kamery, když to se bude vysílat v televizi, tak jak se ti líbí dnešní etapa? Dobře. A jestli jako zdá se vám to moc kopce, nebo moc do kopce, nebo jako máte na moc z kopce se vám to zdá? Aha. A zítra byste si přála teda jako etapu, jestli byste nám mohla říct? Zítra bez etapy, jo? Zítra bez etapy, zítra odpočinkový. Jo. A mám se ještě někoho na něco zeptat? Jo. A koho? Johanky. Johanky, dobře, tak já teda se zeptám Johanky za chvilku. Tak zatím děkuju a zítra teda na shledanou. Schovávanou. Co? Schovávanou. No, Janíčko. Co jsi říkala před chvilkou, že se to... Že se pobleju. Že se pobleješ? A prosím tě, proč by si se měla to, jak jsi to říkala, já to ani neumím říct. Že to je moc velký houpání, jo? Ne. Ne? Tak pozor. Šmink! Nazdar! Nazdar. Nazdar. A co ty? Ty jsi v pohodě? Jo, jsem. Úplně? Hele, tady je hrad Houska. Hrad Houska je tak dobrý. A právě jsme tady. Ahoj! Jsme na hradu Houska. Jsme na hradu Houska. Je to tady suprový, dali jsme si malinovku, hele, klobásku s hřčicí. A teď se jdeme na něco podívat, pojď, dělej zrychle. Co bys tam řekl, co bys měl přimočit? Pojď, je to krásný, zaplav. Jo, a mají tam krásný muzeum pekla, jo. A teď jsme na hradu Houska a mají tady krásný muzeum pekla, jo. Tak, jsme na hradu Houska. A co by nám řekl Krištof? Je to tady super. A pak je tady Ondra. Pak je tady Ondra. Hej, viděla jsi pěkný blbošky. A právě, abys to měl lepší jak Krištof. Teď. Ahoj, tak je to tady super. Dělají tady výbornou klobásku a je tady docela dobrá malinovka. Mám určitě tady ten na krk. A je to tady fakt super. Co vám k tomu řekne Ondra? Jsme na hradu Houska, je to tady fakt super, mají dobrou klobásku a malinovku. Já nemám žádný přívěšek na krk, tak čau. Ahoj, zdraví, já s kým Brukne. Čau. Tady je hrad Houska a... Ale tady na to či, i Krištofa. Je to. A tohle je Krištof tady. A jeho taťka. A jeho milující otec. To je můj milující otec, tohle. Jo. Tak to bylo všecko zatím. A ještě tady musíme natočit tohle ten stánek, který je prostě super.
A pak ještě tenhle ten dres a posadku. Krásný. No pak ještě tu značku Specialized. A to bude asi z místra všecko. Tak a značně. Snad se zdraví, ne? Čau. Počkat. Můžete mi říct, co se stalo tady? Proč prosím vás to nevyšlo? Vypadalo to, že prosím máte našlápnuto na vrcholovou prémii a nakonec prostě to nedopadlo. Jak je to možný? No, mě podávky tam nějaký křiče do levina. Aha, tak určitě. Dobrá paní, ježišmar, pojďte se, hej. Ne. Taková mladá a jede si pro vrcholovou prémii. To je bojec, to je bojovník. To je bojovník. Vrcholová prémie. Tak jedu. Tak vás mohla byste mi říct něco k této vrcholové prémii, jak se vám to líbilo? Já se za to nestydím, já táhnu tíhu za sebou. Počkej, jakou tíhu? Jakou tíhu života? Svoje dítě táhne. Ahoj, Eli, prosím. Tak ani nohy na šlapky. Elinko, jenom, Elinko. Já se tě jenom zeptám, jestli to bylo lehký nebo těžký. Elinko. Eli, těžký, lehký. A dokonce tě to zbudilo. Ne. No, takže máš asi pravdu. Dítě říká, že to prostě nebylo lehké. Mohla bys mě něco říct, jak se ti to povedlo se dostat nahoru tak rychle? Jo, ona makala. Jo? Jasně. A je. Pak, něco ti upadlo. Dobrý, můžeš šlapat, ale dopředu jenom. Tak, prosím tě. A na levou stranu se naklop. Nepřipadá ti, že brousíš jako pravým uchem po zemi trochu? Jo. Že jo, věď, mě to taky přijde. Taková lehká skoliózka. Já jsem koukal na Johanku, když pak sesedla, tak chodila naklopená doprava. Hele, ty tam ty totiž, jestli to máš málo utáhlý, tak to máš nešroubovaný na křivo na tom kole. Já vím, já to musím se řídit. Takže... Že jede auto a ona moňa. Ne. Ona se to trošku mnoho. Ježiš, to je závodní. No jo, já si myslím, že ti to dlouho nevydrží. Cože? Přehodit si. Nemůžu. Ta Johanka to má jako pekla na křivo. Takže, právě sjíždíme zhadu Houska pod ukousnutou horu Tachov. Ta hora byla vysoká, tak nevím kolik, ale asi víc než dneska. Ale je tam ukousnutá z jedné strany, protože tam je lom. Dobrý den, pane, prosím vás. Co byste řekl o dnešní vrcholové etapě, jak se vám to jelo? Jo, je to dobrý, jo? Čeká vás ještě 14 km. Jste na to připravený? Vládnete to? Ještě není cestý, jo? To máte pravdu. Takže tamhle to je lom Tachov, jo? Bezděs nám teď zmizel, ale jinak opravdu dnešní výkon. Nevím, jestli se to podaří zaměřit. Ano, tak to je ten dnešní výkon. 23 km zatím ještě nás čeká, tak 4. Tak nashledanou, pane, děkuju. Fantastický výkony, fantastický výkony. No tak tohle je taky fantastický. Výborný. Tak co, musíme zpátky? Ale tak ty drnžáky. Dobrý, vedu na plases. Ne, já jdu bobe. Nazdar, rodino! Nazdar, druhá rodino! Nazdar! A třetí rodina, málem jsem na vás zapomněl. Vy to máte tady nejlehčí. Dobrý den, paní, co byste nám řekla k této etapě, prosím vás? Já počkám, jeď na cikány. Tak to jste nám to moc neřekla, mladá paní. Kdybys nám mohl, Pavle, říct, co cítíš, prosím tě, teď. A co, Kubí, dobrý? Dobrý? Uf, tak tam máme trošku takový krpálek.
Jedeme do Hradčan, máme to tam ještě asi 8 km. To je cyklový let, já ho netvořil. To se začíná tady, Lukyři. Já ti pomůžu. Já jsem pivo. To má ještě asi trvat, pane. Tak jako dobrý, jo. Pověz něco, co si myslíš o tvůrci téhle etapy, prosím tě, v rychlosti? Vynikající, vynikající nápad. Krásný velijek. A máme tady dalšího cílového borce. Dobře, jsou tady samý rovinky. To je skvělý. Ahoj, Janičko, je to dobrý? Není to moc dřina? Tak, super. Tak, Monči se ptát nebudu, tam mě rozflákala kameru. Ne. Ano. Pěší výlet za doprovodu kol. Že jo. No. Eliško, prosím tě, není to moc náročný výlet? Je to dobrý? Je to dobrý, ale jo, dá se to zvládnout? No, ale trošku se usínáš, ne? Trošku, co? Ne? Tamhle máme dalšího účastníka zájezdu. Prosím tě, ahoj. Ahoj. Můžeš mi prosím tě říct v krátkosti, co si myslíš o této etapě? Ale pojď, nezastavuj se. Pojď, máme rozhovor za pochodu. Je to, ještě, že máš to kolo, že se o něj můžeš opřít, ne? Ještě za tebou někdo, prosím tě? Ještě Johanka, to je jasný. Takže zdravím tě, dobrý výkon. Děkuju. Ale nevadí, ještě 15 km už tam budem, takovýhle kupec, v pohodě. Tak čau. Tak hele, boj, jedem. Ne. Ne, na mě necákat, já jsem tady jenom kameraman. Já tady vůbec vlastně nejsem. Ty, nedělej. Proč to? Bez zle. Proč? Tě utopím. Tak mě utop. Čau, co říkáš? Počkej, pojďte sem. Vemte Fíďu ještě. Ne. Ne, nemočte ho. Nedělejte to. Mácnout. Tak chytil ho kolem ramen. Fíďo. Slibte, že nebudete cákat. Slibuju. Já nic neslibuju. Fíďo, pojď se vyfotit. Tak Pája. Tak kde Pája? Tak, vemte mezi sebe teda Páju. 3, 2, 1, stříkat. Nestříkej. Pájo, koukej na fotku. Pájo. Zupa. Počkej, on tě zmáčí. Čau, pají. Já, na fotky to jo. Ne, to je rybníka, toho ne. Tak ti počkej. Já čekám. Aničko,
Čau. Kluci, a jak už vám tam neutíkají strejdové suchý? Umíš odpoutat pozor, no. Víď, Janí. Tak jde Zeničko, s Zeničkou. To je strašák prostě v polisou a tady je jeden prostě v rybníce. Ó, oh, hrdina. Do konce, už. Ale ať jsou vidět jenom hlavy. Jenom hlavy. A víte, jak se blíží komando? Potichu. Nenápadně. A obklíčit, obklíčit. Jak to stízne taky? To vyšlo, hele. Ondro, pojď z toho na stranu, ať na tebe spadnou dovolné. Hele, pozor, pozor. Aha, pozor, jenže já mám pocit, že si neumím. Hele, navrhuju 4 pyramidu, Pavlík bude nahoře. Teda, ten menší, Pavlík. A nebo Veru. A klesl ti úsměv. Hele, tam jste nebude papa. A chceš vidět něco? Papa, vodník. Ještě pofoukám radši. Dobrý. A podíváme se na sebe pod vodou. To radši ne, viď? Ale neumím se dívat. Neumíš se dívat. Tam je naplavat, jo. Zkus to. Fuh, ty jsi šikovná, teda. Plácem si, paráda.